úplně zbytečný. Thank you.
Thank you.
Nevím, jestli se chtěl jako... Chtěl tě pochválit. No mě ne, mě ne, nemůže chválit. Ty vole. Thank you.
pátek a budu s tím. A náhodou je tam teda ten světový pohár, takže mám nějaký místní francouzskou kou. Takže to je malé. Je to 10 let, se s ním znám, jo, 19 teďka. A hrozně jako ten barák praktický. A musel ho opravovat a potom se mu říkal, že mě to dělá, že ta stavbovna postaví a to mi to tak jako v hlavě hledal.
Thank you.
Ten záznam neodpovídá těm minutám, jo, ale je super, jak jdeš a občas se podíváš vlastně na, na ty minuty, se tahuje. Aspoň to nemají, něco asi. No, to je jako dobrý, jo.
play, podívej na to. Hmm. Oh, no.